Ahoj lidi, v dnešním videu se podíváme na nejčastější chyby, které hráči v Dotě dělají. Je důležité mít neustále na paměti, abychom byli pro svůj tým co nejužitečnější. Auto attacking a pushing. Spousta začátečníků, ale i středně pokročilých hráčů mají s touto mechanikou problémy. Přitom je to záležitost naprosto triviální a docela důležitá. Pušování je totiž způsobí, že soupeře dostanete pod jeho vyšku, kde se cítí relativně bezpečně a navíc tím téměř znemožníte komukoliv z vašeho týmu příležitost na úspěšný gang. Proto, pokud jste v úloze Kerryho, pouze lastitujte či denájujte. Jakýkoliv jiný zásah do nepřátelského krýpa je nežádoucí. Pozor si dejte taky na aury, například Darinkov Basilius, který přidává všem okolním jednotkám plus 2 armor a dává jim tak výhodu proti jejím soupeřům. Stačí item jednoduše vypnout a použít ho až v případě úmyslného pušeči teamfightu. Komunikace Dota disponuje spoustou možností, jak se se svými spoluhráči dorozumět. Po stisku tačítka G můžete použít voice chat, který se hodí pro složitější dorozumívání, ale systém disponuje také takzvaným četovacím kolečkem, které obsahuje některé všeobecně používané termíny. Ty se navíc dají pohodlně nastavit přesně podle vašich potřeb a pokud hrajete s hráčem z jiné země, uvidí jednotlivé vzkazy v jeho nastaveném jazyce. Šikovná je taky funkce tlačítka Alt, kdy při jeho stisku a následném levém kliku myši na item či na nepřátelského hrdinu pošle hráčům potřebnou informaci. Pokud z zmizí nepřátelský hráč, neměli byste dlouho otálet a i hned vyrozumět ostatní spoluhráče v týmu. Někdy jim to totiž může zachránit život. Orby neboli Unique Attack modifikátory jsou velice užitečné věcičky. Některé vám dají lifesteal, s jehož pomocí při útoku na nepřítele získáte ztracené zdraví. Některé nepříteli snižují armor, zpomalují ho, či takzvaně pálí jeho manu. Přesto je důležité myslet na to, že nelze použít více orbu na jednou. Pokud například koupím lifesteal, nemůže si koupit desolator. Někteří hrdinové mají navíc tyto modifikátory již v sobě zabudované jako pasivky. Příkladem může být Antimates jeho Mana Burn nebo Broodmother's Incapacitating Bite. -em. Někteří mají orby jako aktivní spely, například Drowranger, Ranger, OD, Silencer, Enchantress nebo Viper. U těchto hrdinů byste se měli při vybírání předmětů těmto orb efektům vyhnout. Existují však Unica tak modifikátory, které lze v určitých podmínkách kombinovat. Například Eye of Scuddy lze koupit v případě, že už máte Lifesteal, nebo třeba Mjolnir, který má 25% šanci, že při útoku vydá blesk, který přeskakuje na nepřátele v blízkém okolí no, a je považován za orb pouze v případě, že tato situace nastane. Pokud budete mít těchto modifikátorů víc, platí pro ně určitá priorita. Nejsilnější modifikátor je právě dříve zmiňovaný Mjolnir, který v případě vydání blesku přebije všechny ostatní modifikátory. Dále máme ability samostatných hrdinů a až v poslední řadě obyčejné modifikátory z itemů jako lifestyle Armor Reduction či Mana Burn. A pozor, Vladimir's Offering, který dává hráčům lifestyle, není považován za orb, takže se dá volně kombinovat s čímkoliv si zamenete, snad kromě ostatních lifestyleů. Aury Některé předměty ve hře dodávají aury. Příkladem může být Mac, Drum of Endurance či Assault Curious. Problém je, že se v případě výskytu jedné aury u více hráčů v jednom týmu její účinky nesčítají. Dávejte si proto pozor, co staví vaši spoluhráči a snažte se nemít například dva mechanizmy na jednou. Bylo by to pouze plítvání zlatem i místem. No a to je pro dnešek vše. Díky, že jste se dívali a doufám, že alespoň část těchto typů zúrokujete ve svých nadcházejících hrách. Rozhodně jsem nestil v jednom videu shrnout všechno, takže doufám, že si uvidíme i příště.